Kabač, z kterého se vyklubal favorit, kteří tvrdí, že takové soutěži běhá. Tady jsem nahoře. Tady na druhé straně, víš, to je ten bezdrátový mikrofon, to je taková svině. Že tam to nemají, aha. Tak, pozbuďme ho, pojďme! Pojď! Dávaj! Poďme. Jak na tréninku! Poď! Dáš nohu, poď! Ťahaj! Ideš! Výborne, poď! Pekne, poď! Pridaj! Dávaj! Čas velice slušný. Dávaj! Poďme! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, Vaj! 15, 17, 18, 19, 20, běž! Ideš, makaj! Ruky! Ruky, rukami ťahaj, rukami! Dávaj, poď! Doširoka ťahaj, tak! To je ono, A ťahaj! Hore už, stávaj! Poď! Vieš ako čaj, poďme! Poďme! Pobehnem! Vaľ, to je ono! Poďme, máš na to, Nazad! Poďme! Nech ti nespadnú! A kde spadne? Poďme, polož! Výborne, stoja! Poďme! To je ono! Mákaj s tými nohami, čo si, jak brzda! Poďme! To je ono! Zahraj na ty ruky! Už mala byť hore! Dávaj! Ty zebereš televízor, Bertu! Poďme! Myslí na televízor! A platíš naftu, poďme! Dávaj! Hraj na ty nohy! Vál! Dávaj! A bežíme! Platíš sa! Makaj! Poďme! Vaľ, dávaj! Návaží po kolejnici. Dávaj! Ešte raz! Ešte! A ideme, bež! Pridaj do kroku! A pojďme! Poďme! Lukáši, pojď! Výborne, super! Poďme! A už iba kotuľaj! 2:34. Neď udaj do bedničky! Nie do bedničky! Poď, kopni do vrtule! Pridaj, bohatí! Pojď, nejlepší byl 3:06. 2:50! Pridaj! 2:50, pojď! Koniec, podaj to tam! Poriadne už skovaj! Poď rýchlo, 2:57.